a děkuji za pozvání. Toto je moje skvělá kamarádka a influencerka by Maja. A vy určitě dokoukejte celý díl. První otázka je, co bys dělala, kdybys měla jeden den jezdej? Jezde, jo, tak já bych určitě spala do 12, teda já o víkendu vždycky spím do 12, ale jako obecně bych spala prostě do 12. A pak bych šla třeba do akvaparku, já fakt miluji Aquapark Praha. Třeba tu vodní řeku fakt jako miluju. Takže tam a třeba se s mým kamarádem se třídy, tam bych šla. To je dobrý nápad. A třeba jako ty. A tak by mi to bylo asi jako jedno docela, protože tak to je jako největší point, abych třeba bych šla někam na jídlo s těma kamarádama. A jako samozřejmě s mámkou bychom šli třeba na večeři. Ale převážně s těma kamarádama, že jo? A ty? Tak já, kdyby třeba byl v Česku Disneyland, tak bych šla do Disneylandu a chtěla bych se potkat třeba s Evou Farnou. Eva Farná, jo? To je moje nejoblíbenější zpěvačka. A já Justin Bieber. Jo. Baby. Teď taková zajímavější otázka. Máš radši, když máš jako jednu fakt dobrou kamarádku, který můžeš věřit, anebo jakoby takovou tu fakt skvělou partu, třeba jako 3 dny? Tak to je fakt zajímavá otázka. To je vždycky strašně těžký. Protože já fakt miluji, my právě s Aničkou máme dneska sleepover. Co já fakt jako, přesně tak, jako vibing red, prostě srdíčka. Máme dneska srdíčkovou party. Přesně tak. Já mám i srdíčko, když no to je jedno. No prostě já fakt miluji, když jsme tady s Aničkou prostě ve dvou. Mně to přijde strašně fajn. Jo. A tak se jako užijeme spolu. přesně jako tak. Ale na jednu stranu ta parta mi vždycky přijde strašně super. My máme 3 dní party. A je tam nejvíc zážitků. Jako fakt úplně nejvíc. Vždycky ta parta jako podrží toho Přesně jednoho takhle. člověka. My jsme měli třeba velký průšvih na adaptáku. Jo, long story. A tam nás právě celá parta podržela. A co bylo fajn, bylo to no. moc Takže jsme až takový problém neměli. Jenom jako s námi trošku už jako promluvila, tak to neděláme už znova. Ale už dobrý. Takže asi ta parta mi připadá, že Jo. když přijde člověk tě může podržet takhle v jednom, ale větší váhu to má, když je podrží třeba další 5 lidí. Jo, prostě. ale zase mám vždycky pocit, že když je jakoby jedna kamarádka a máš jako svoji BFF, tak nikdy by to neměly být tam ty 2 holky. Vždycky, Přesně tak. já jsem zastánce toho, že vždycky má mít prostě ta jedna holka Jo, víc kamarádek a přesně. nepoutat se jenom na tu jednu. Přesně tak. Takže za mě určitě skupina. Za mě asi taky. Taky. Další otázka je teda trošku divná. Dobře. Ale jaký je tvůj názor na Friends 7 a co to vlastně podle tebe znamená, protože já to vůbec nevím. 6-7. Dobrý, takhle, já si myslím, že v jednu dobu to mohlo být dobrý, takový ten začátek, prostě když párkrát si řekla 3krát za den 6-7, dobrý, já taky, prostě jako OK, ale třeba kluci u nás ve třídě, tím byli posední. Jako, to bylo hrozně. Prostě učitelka se zeptala, kolik je, já tak řeknu úplně například třeba 5x6, tohle se neučíme, jo, ale oni řekli prostě 6-7. 6-7. A prostě jako už dostávali poznámky, takže už to přestávali dělat. A když to prostě teď řekneš jednou prostě ze strany, tak si myslím, že to je v pohodě, ale když se na to fakt jako závisí a říkáš to třeba 50krát za den, tak už. No a co to podle tebe znamená? Protože já jsem slyšela, že je to nějak z basketbalu. Jo. Že nějaký basketbalista tam nějak nadnese 67 Jo. nebo nějakých 6 palců a něco. Jo, Já vůbec 6 nevím. Že měří nějak 6-7 palců? Já fakt nevím. Hele, jestli to víte, tak nám to určitě napište do komentu, protože já fakt My nevím. jsme to úplně ztracený. Jo, V úplně. každém trendu Úplně. jsem Úplně, ztracená. takže určitě nám napište. A co další, Ani? Tak další téma. Kdyby jsi mohla být na jeden den nějakou známou osobností, jaká by to byla? Takhle, já už jsem to Proč? řekla. Justin Bieber. Dobrý, ne. Ona je posedlá já Justinem jsem ho Bieberem. posedla, já jako jedinou písničku, kterou si dokážu pustit, je Justin Bieber. Jo. Baby, Maja má vždycky ve škole sluchátka a vždycky si to dává na plný pecky, takže já slyším, jak tam hraje. Baby. Dobrý, už pro mě nemusíš prozradovat další věci. A jako holka zpěvačka, buď prostě někoho skecaj. Jo, ty jsou moc fajn. Třeba Daniela, nebo Megan. Jo. Já bych asi dala Evu Farnu, já už jsem to taky říkala. Jo, Já ji miluju. ta pořád na ostříní nože. Dobrý, teda už lyrics. Já neumím lyrics. lyrics Justina Biebera a ona neumí lyrics Evy Já Farny. neposlouchám Což je divný, protože ona nikdy nebyla, ona byla na jejím koncertě a neumí lyrics a já ne a miluju ji. Big Mac. Nevím, co je tady špatně. Big Mac. Další otázkou je, co je tvoje nejoblíbenější a naopak nejméně oblíbená aplikace v telefonu? Tak to je pro mě asi docela ta první otázka jasná. Je to asi Instagram. A nebo YouTube. YouTube je za mě takový víc jako na scrolling, prostě, když prostě se nudíš, tak se to začneš scrollovat. A nebo jako
jako Instagram je taky na scrolling, ale za mě spíš jako YouTube. A ten Instagram, protože tam mám, že jo, ten Instagramový profil, tak tam nejvíc jako postuju věci. Takže tyhle dvě. A nejmím, to je zase hodně těžká otázka. Jako, mně přijdou třeba poznámky docela k ničemu tápek. Jako ne Ale někdy se ničemu. to hodí. Někdy se to hodí. Třeba když nemám sešit, co se stává docela často o hodině, tak si to zapíšu Pořád do si ode mě poznámek. půjče různý papíry, vždycky ji vytrhávám. A pera, to nezapomeň. Ale teď Ano. mi dá nerskám penál, takže v pohodě. Takže jako ty poznámky se hodí, že si tam třeba zapíšu úkol nebo test. Ale přijde mi to docela k ničemu, takže asi poznámky. Jo, chápu, mám to asi stejně. Tak je. Co je ta finální otázka, Ani? Tak poslední otázkou Ani? je, Já vím, co řekne. kdo je Je. tvůj vysněnej Kráš. kráš. No, obviously. Takhle, Ani, já si myslím, že ten člověk na tohle bude koukat na tohle video. Jestli to postám, takže Asi jo. to říkat nebudu. Dobře, Ne. tak to necháme v té. Ale takhle, možná to řeknu v příštím videu. Možná. A pošeptáš mi to teď aspoň? Jo. Protože já to nevím. Ona to fakt neví. Ale měla jsem jí to dneska říct. Takže... A pořád mi to neřekla. Takže teď je příležitost. Poslouchám. Já si srandu. Ne. Ježišmarja. Dobrý. Určitě to nikdo není ze třídy, jako určitě. No tak nic no, já myslela, že je to úplně někdo jiný. Ale my děkujeme, že jste se dívali na úplně celý video. A jestli se vám to líbilo, tak nám určitě napište do komentářů. A hlavně nám taky pište do komentářů jestli máte nějakou otázku na Maju. A já tobě moc děkuji, že jsi za mnou dneska dorazila a natočili jsme tady ten skvělý A rozhovor. my si jdem užít sleepover. Tak jo, tak si Pa, mějte pa. hezky, ahoj! Ne, počkej, a my říkáme jakože. Tak doufám, že jste se to užili. Tak doufám, že jste si to užili a určitě psali ty další díly, jestli budou. Ano, tak. Mějte se hezky, Pa, pa! Po 3 hodinách jsme se Jsme si